příjemný den z jihu Čech. Máme pro vás aktuální obrazové zprávy ze Strakonicka. Na úvod jejich stručný přehled. Technologické novinky usnadní práci na čistírně odpadních vod. Stovka historických vozidel zaparkovala na hradním nádvoří. Polisté pořádajícího feska v bazénu na Křemelce ovládli tradiční turnaj Czech Open. Probíhající intenzifikace čistírny odpadních vod ve Strakonicích především renovuje a rozšiřuje stávající technologické zařízení a přináší také mnohé technologické novinky. Ty by měly například usnadnit práci obsluze nebo snížit vypouštěný objem pouze mechanicky vyčištěné vody, která se při prudkých deštích odlehčuje z čistírny do řeky. Vysvětlit podrobně celý proces zpracování odpadních vod v čističce by vydalo alespoň na 3 reportáže. V následujících minutách vám proto alespoň přiblížíme 2 novinky, které zkvalitní průběh čištění odpadních vod. Tou první je lapák tuků. Doposud se tuk z kanalizace hromadil v prostoru zvaném lapák písku. Zde se tuk díky cirkulaci vody nabalil na zrnka písku a tvořil koule na hladině vody. Ty se musely z hladiny odstraňovat ručně. Lapač tuku pomůže obsluze v tom, že nebude muset ručně vytahovat tuk, který je zachycený v lapáku písku, ale bude to zanědělat vlastně čerpadlo, které ten zachycený tuk bude z jímky čerpat do kalového hospodářství, kde teda potom skončí ve vyhnívacích nádržích a přemění se na bioplyn a na kal. Kapacita zmíněných vyhnívacích nádrží je omezená. Vyhnívací nádrže kalu na Strakonické čističce nejsou schopné oddělovat vodu z kalu během vyhnívání a tudíž je důležité, aby se do nádrží dostal co možná nejhustší kal. Protože čím je menší podíl vody, tím je kal zpracováván kvalitněji. Doba vyhnívání se prodlouží. Tomu napomůže další novinka. Ten kal, který budeme teďka zaušťovat na rotačních zaušťovákách, bude mít vyšší množství sušiny a tím pádem do kalového hospodářství půjde míň vody. Protože ten podíl toho kalu z aktivace bude větší než z těch usazovacích nádrží. Pokud přijdou ve Strakonicích prudké přívalové deště, čistírna zvládne zpracovat vodu pouze do určitého přitékajícího množství. Pokud je tento průtok překročen, je část vody z přívodního kanalizačního sběrače přímo odlehčována do řeky. Dešťová voda, která je přivedena čistírnu, je vyčištěna mechanicky a větší část i biologicky. Voda, kterou nelze vyčistit na biologickém stupni čistírny, je po mechanickém vyčištění vypuštěna do řeky. Zvýšení podílu biologicky vyčištěných dešťových vod mají pomoci nové dešťové zdrže. Díky těm dešťovým zdržím nebudeme vypouštět znečištěnou vodu do Otavy při každém větším dešti. V těch dešťových zdržích se zachytne většina těch vod a potom, když déšť ustane, tak budeme ty vody zpátky čerpat do procesu a vyčistíme dodatečně potom. Intenzifikace čistírny odpadních vod, která je v současnosti největší investiční akcí ve Strakonicích, se pomalu chýlí ke konci. Podle předpokládaného harmonogramu by mělo být dokončeno 23. prosince, to znamená před Ježíškem těsně. No a těsně na to, vlastně přímo na to navazuje zahájení zkušebního provozu čistírny jako takový. Zákon o spotřebitelském úvěru, který nabyl účinnosti na začátku letošního roku, posiluje postavení spotřebitele, kdy je mu poskytován tzv. Spotřebitelský úvěr. Vedle finanční půjčky se jedná například i o koupi ledničky na splátky. Nová právní úprava například umožňuje spotřebiteli odstoupit od smlouvy o úvěru do 14 dnů bez udání důvodu. Součástí tohoto zákona je i novela živnostenského zákona. Ta nyní zařazuje poskytování nebo zprostředkování úvěrů do vázaných činností. Je tedy povinností každého podnikatele, který poskytuje nebo zprostředkovává spotřebitelské úvěry, aby na živnostenském úřadu doložil doklady prokazující odbornou způsobilost, a to do konce letošního roku. Zároveň musí tito podnikatelé poskytnout své zákonem dané identifikační údaje finančnímu arbitrovi do 1. října 2011. Za nesplnění informační povinnosti může být uložena pokuta až do výše 1 milionu korun. Důležité upozornění přinášíme všem řidičům. Od pondělí příštího týdne 15. srpna bude kvůli rekonstrukci náměstí ve Volyni uzavřen průjezd centrem. Objížďka pro osobní dopravu povede přes Němětice, Něhošovice, okrajovou část Volyně a Zechovice. Objízdná trasa pro nákladní dopravu ze Strakonic na Vimperk měří 65 km a vede přímo ze Strakonic na Vodňany a Husinec.
V opačném směru z Vimperka do Strakonic je objížďka pro kamiony delší, měří 88 kilometrů a vede přes Husinec, Netolice a u obce Češnovice pak na Vodňany. Uzavírka Volyně potrvá 2 měsíce. Takřka neřešitelný úkol vyvstal poslední červencovou sobotu na druhém hradním nádvoří ve Strakonicích. Mělo zde totiž na 2 hodiny zaparkovat 133 historických automobilů a motocyklů, jenže místa bylo málo. Veterán Car Club Strakonice již po čtvrté uspořádal setkání historických vozidel. Letos ale majitelům starých vozidel nepřálo počasí a tak se na spanilou jízdu z Volyně do Strakonic vydali za vytrvalého deště. I přesto ale na druhé hradní nádvoří postupně dorazila více jak 100 historických vozidel. Seřadit je na plochu 40x20 metrů se ale nakonec ukázalo jako nemožné a proto bylo využito i 3. hradní nádvoří. Pro účast na tomto sjezdu platila podmínka vlastnit vozidlo jakékoliv značky vyrobené do roku 1975. Dneska to zajímá čím dál tím víc mladí lidi a ty mladí lidi zase tolika peněz nemají do těch začátků, takže tady hodně těch škodovek a takových těch autáků z těch 60. 70. let, který teda se na jiných veteránských akcích moc nezúčastňují. Opravdovým skvostem byl například Ford A z roku 1929. Oldřich Tesař získal tento unikát od svého kamaráda z Německa, u kterého našel vozidlo na půdě kompletně rozebrané. Začal ho tedy po částech odvážet domů. Já jsem to skládal téměř 4 roky a teď už, když už se to složí, no tak ono je to tak všechno bytelně dělané, že stačí jenom malá údržba a ono to v podstatě, když se to šetří, tak to jezdí pořád. Přes nepříznivé počasí se na Strakonickém hradě sešlo mnoho obdivovatelů jednostopých a dvoustopých historických vozidel. A pokud jste měli náhodou pocit, že mezi vystavenými automobily vidíte takové, které rozhodně nejsou čtvrtstoletí staré, pak vězte, že ukázku vývoje vozidel neplánovaně doplnili zaparkované automobily svatebčanů. Letní počasí se letos nevydařilo. Uplynulý červenec byl podle hydrometeorologů z Kocelovic ve srovnání s 35-letým průměrem studený a vlhký. Průměrná teplota v první polovině prázdnin byla 15,7 stupňů Celsia, což je téměř o 2 stupně méně než obvykle. Navíc spadlo o 200% srážek více. A sluníčko svítilo pouhých 186 hodin, což je o 47 slunečních hodin méně, než je zmíněný 35-letý průměr. Denně procházíte městem a možná bez povšimnutí míjíte místa, která jsou opředena starými pověstmi a bájemi. Pokud se chcete projít večer centrem Strakonic a poslechnout si přitom tak trochu tajemné příběhy, vydejte se na procházku městem za magického úplňku. Ve Strakonicích je hned několik míst, ke kterým se vztahují báje a staré příběhy. A právě proto připravilo město ve spolupráci s dalšími organizacemi tuto tajemnou noční procházku pro všechny, kteří se chtějí dozvědět něco víc o historii města prostřednictvím krásných pověstí a vizuálních efektů. Výprava do tajů dávné minulosti se koná v sobotu 13. srpna a začíná v 9 hodin večer pod Strakonickým Rumpálem. Od hradu pak trasa povede západní branou přes Lávku a náměstí ke kostelu svaté Markéty, dále pak kolem Mariánského sloupu až ke Strakonickému Stonehenge, kde bude nachystána ohňová podívaná. Návštěvníci se doví třeba, jak to bylo s obřími dudami na hradním nádvoří, doví se o událostech z roku 1619 u švédské branky, doví se o osudu malé 12-leté Rozárky Hodátkové u Pětikolského mlýna, doví se něco o víle Otavance a další a další. Na celém světě zatím porodila dítě asi jen 100 žen s transplantovaným srdcem. V České republice se první takovou maminkou stala Petra Schánilcová ze Strakonic. Dcera Lucinka se jí narodila 8. července 2011 v 8 hodin 49 minut, měřila 44 cm a vážila přes 2,5 kg. 29-letá Petra žije s novým srdcem od dárce už 3. rokem. Radu či informaci hledalo v první polovině letošního roku v Městském informačním centru ve Strakonicích 2614 návštěvníků. Z toho 81 jich přijelo ze zahraničí. Největší vzdálenost museli překonat turisté ze Spojených států. Další návštěvníci přijeli z Ruska, Francie a sousedních zemí. Další zpráva potěší příznivce sborového zpěvu.
Od kolébky ke hrobu můžu zpívat ve sboru. Takový je slogan nově vznikajícího pěveckého sboru pro dospělé. Je vám 16 až 99 let a chcete zpívat pod vedením sbormistryně pěveckého sboru Gymnázia Strakonice a Fere Angeli Marcely Mikové? Pokud ano, kontaktujte ji na e-mailu marcelamikova@seznam.cz. Těšit se můžete na starou hudbu, lidové písně, spirituály i swing. A následuje pohled do sportovního světa. Teplota vody 26,5 stupně Celsia, teplota vzduchu 16 stupňů Celsia. Zlatá medaile pro pólisty Feska Strakonice v kategorii muži a veteráni a bronzová pak pro ženy Feska. To bylo finále 21. ročníku Czech Open ve vodním póle, které se konalo poslední červencovou neděli na plaveckém stadionu na Křemelce. Zlaté medaile pro dva týmy strakonického vodního póla nebyly až takovým překvapením, jelikož titul republikových mistrů už domácí hájí posledních 7 let. Oslabený ženský tým skončil třetí. Za reprezentaci České republiky, která ženskou kategorii vyhrála, například bojovala i domácí hráčka 16-letá Karolina Hlavatá. Ta je v národním týmu už 3. rokem. Holky byly oslabený, protože jsme nehráli my, chyběli jsme 4 hráčky, takže se jim hrál hůř a je to taky blbý hrát proti svým vlastnímu týmu, střelit tým tam góly dobrá. Dodala, že si ale strakonické hráčky vedly dobře a vyzdvihla práci Lucie Votavové, která se umí prosadit přes kohokoliv, aby střelila gól. Největším soupeřem mužů bylo Ústí nad Labem. Tak my jsme ho sledovali počas celého turné a čekali jsme ho jako nejtěžšího soupeře a dostali jsme ho ve finále, takže naštěstí jsme vyhráli. Atmosféra mezinárodního klání byla ale veselá, což potvrdil i Gábor Elo, maďarský hráč, který v roce 1986 vyhrál světový juniorský pohár v Severní Koreji a v roce 2005 seniorský v Itálii. Ve Strakonicích hrál potřetí a prohra se strakonickými veterány ho nijak netrápila. Ne, bylo to jako přátelák. Máte výborné pivo, akorát počasí bylo proti nám. Ani po 7letém vítězném tažení domácí nejvyšší soutěží místní polisté nespichli, právě naopak. Vodní polo ve Strakonicích je i nadále otevřené novým zájemcům. Tým je pořád uvolněný pro další nováčky a pokud by to někdo chtěl zkusit, tak jenom dobře. Samozřejmě je, protože ta konkurence je čím dál tím větší. Jsou tam mladí kluci, kteří by mohli už dneska nastoupit klidně v jiných mužstvech a i když je to otázkou peněz v jednotlivých oddílech. Základním předpokladem je sportovní talent a připravenost stát se týmovým hráčem. Rozhodně se musí počítat s tím, že polo je tvrdý sport, kde se také objevují fauly. Není to jako, že jenom vedle sebe plavem, no. Padem se pořád. Fauly jsou, když to rozhodčí nevidí, tak se dáme nějaká pěstí, kopeme se hodně, škrábeme se hodně, bolí to, no. I to se děje pod vodou vlastně, to je výhoda, no ne, spíše nevýhoda toho vodního pola, že ten rozhodčí tam nevidí, takže tam se děje vlastně skoro všechno, no. A na závěr 2 pozvánky. Historie a současnost měšťanského pivovaru ve Strakonicích, zakončená zábavou s pohoštěním a muzikou, která k pivu neodmyslitelně patří, to bude strakonické pivobraní. Jeho návštěvníky slovem provedou bývalý ředitel pivovaru Jindřich Vondřička a současná sládková Dagmar Vlková. Těšit se můžete na degustaci všech druhů strakonických piv, na klobásy i maso na grilu. Akce se koná v sále u Kata v pátek 12. srpna od 8 hodin večer. Máte zájem prodat zemědělské produkty, přebytky nebo řemeslné výrobky? Nebo byste si rádi koupili například zeleninu, houby nebo mléčné produkty od regionálních výrobců? Potom navštivte první farmářské trhy, které se konají 13. srpna od 8 do 12 hodin na prvním nádvoří Strakonického hradu a následují každou sudou sobotu. A to je všechno, přeji vám hezké srpnové dny a těším se opět na viděnou u televizních obrazovek.